než možná už můžu? Tak dneska je, kolika tím je vůbec? 2. Jo, 2. května. A teplota je 18,5 stupně, a čas ještě, ten je 12.33. A běžíme za bouřkama. Teď jsme v Praze a situace je taková, že jsme na přední straně tlakové výše, která má svůj střed někde tak nad západním Německem. Po té přední straně jde ve vyšších vrstvách studenější vzduch, zatímco nižší vrstvy se prohřívají a vytváří se instabilita. Momentálně je lifting index podle GFS kolem -1,5, Cape je tam 300, ale odpoledne může být Cape 550, ale lifting index by mohl být -2,5. No a vytváří se takové přeháníky, je skoro žádná inhibice na ní, tak vypoluje hodně. A takový bude tam zóna konvergence podle taky modelu GFS, podle synoptické mapy, předpovědní. A vypadá to tak, že teď už ty přehání hodně, je tam taková jedna ta linie, ta tam je vidět, tak na té linii přeháňkový to bude asi takový největší šance, že budou bouřky. Zatím jedeme teda někam směr Karlovy Vary, tam to někde potkáme, postupuje to pomalinku a budeme se držet, nebo uvidíme, když budeme bouřka jinde, tak pojedeme jinam. No, zatím to, co je okolo nás, jsou přeháňky, hezky se kupěly, tady vlevo zrovna se vyvinula, tady je jejich zestupný prout, ale z těchto přehání prostě, že bouřky nebudou. Že je tady těch přeháněk hodně a také ještě tady není tak silná v Praze, když se bude na západ. No, ale bouřka může být teoreticky kdykoliv, ta šance to je všude, tak to budeme sledovat a uvidíme. Zatím jsou to takový ty přeháňky, prší z toho. Tak to je zatím vše. Bolí rukostí kamer. Právě máme 19.50, ne 18.50, teplota je 13,5 stupně a po velký čtverce jsme se konečně dostali poblíž velký bouřky, která je severně, severozápadně od nás. Teda. A má krásnou základnu, úplně taková struktura, připomíná to stínový vrát, taková úplně taková rozčekaná. Ale to jsme ještě neviděli, ale na detekci tam je hodně blesků. A vypadá to, že to bude hodně silný. Takže teď se k tomu přiblížíme a budeme pozorovat, nebo pojedeme do jádra, můžeme podle kruhu. Ale každopádně nejdřív chci nějaký takový lepší pozici. Nečímej. Co máš to nevěděc? 23 km jsme od těch silných bouřů. Takže teď už musíme jít blesky. Čálovi nějaký. Nebo abys to nevěděl, tady bude o cokoliv, ale něco pěkného.
koukat, že to lepší výhled. Mamo. No to mami, jestli by se fotila. Tak čas je 18.53 a jsme kousíček předtím, očekávám každou chvíli tady někde blesk. Tyjo, a jde to krásně proti nám. A roste to, to je důležitý. To je to snížení, to se mi líbí. Tam nějaká trombička, kdyby se vyvinula teď. Na to chcípnout, aby tam to... Já to chcípnu, ať... Ať nám motor... Blesk vlevo, tamhle vlevo byl blesk. Jsi viděl blesk? Jo, no jako ne čárovej, ale záblesk. Ale tady z toho začnou lítat každou chvíli blesky a tady to já bych potřeboval natáčet ten vzestupný proud. Tak se stativ, panebože. Tak vyndáme stativ a když tak, když tam hodím kroupy, tak vyjedeme. Ale kde je stativ? No, tam, kam se zjistil. Já ho najdu, ale já potřebuji, aby zdržela kameru, já nemůžu hledat. Já nemůžu hledat bez... Nebo jedu na auto. Hřmí. Teda nemyslím to letadlo, ale hřmí. Slyšíš? Jo. Je, a ten mám. Čárovej. Vlevo. Super. Pravo, super. Vlevo. Cože? Pravo, vlevo. Ježiš, to je zima. Ježiš, to je zima. To víš, jo. On už tady je ten střih větru lepší. Tady od záporu to předpovídal i model, takže... Sice nějak moc bleskově aktivní není, ale... Něco to mohlo ukázat, takže viděl. Vítr proupuje nebo tak. Já se podívat na to na internet. Já jsem to. Ten co udělá, jestli by bylo naši... Blesky, jo, ten blesky. Level. Tam přímo tam, a ten nevím, jestli tam bude na tý. Ale jo, asi jo. A takový tlustý byl. Jsou někde, tam jsou kroupy. Ty jsi hysterka strašná. Tady to chce dělat rychle. Blesk byl. Jo, hezkej. Ale myslím, jestli byl na kameře. Snad to. To chci nasměrovat tak, aby to bralo. Bychom měli udělat nějaký timelapse. No, a chtělo by to Rikoch, foťák. Je, hřmí. A říkám, že jsem takhle dokudal. Je docela aktivní ta bouřka. Je, víš? Blízká se z toho, já přemýšlím to, jestli je za těma kroupama, nebo jestli být tady. Ale sežeň třešeň. Cože? Sežeň kvetoucí třešeň. Když to nestih včera. Wow! Viděla jsi ho? Koutkem oka, kurňa. Myslíš, že je v kameře? No, asi ne. Asi ne? Tyjo, tady ještě jedno od nás se taky pěkně rozjíždí, ale nejsilnější jádro je na severu, no. Pokud já juknu, co dělají ty... Yeah. Krásně. Wow! Jo, yeah. Jo, viděl, to byl jo. Jeden a pak byl takový klikat jako jeden vajíčko. Jeden a klikatej skrz celou tutu. Tam je na jihu silný jádro dost. Ten byl povedený tenhle bez. No. Ale tady u nás to taky sílí, člověče. A nevím. My jsme v dobrý poloze, mě se nechce ztratit tady tu polohu zase. Mně se líbí tady ten mrak. No to, to, snížení. To vypadá jako, že kdyby se tvořil šelfový mrak. No. Protože obleče, mě z tebe zima. Tak klidně běž do auta. A teď tam byl hezký krásný blesk. Jo, jaký to sluníčko, jsem vůbec neviděl. V tom hodně světlem takový přímo. Jo. Prosím tě, dej mi to, já to musím. Tak to zněš? Já jsem musel... 15 a... Kolik? Fuj, tam proletěla moucha a ono jí to rozřízlo. Fuj, až to bude to no. Slyšel taky ty? Neslyšel. Ono tam proletěla moucha. Jo. A nebo mi to zase mouchu. 19,4, 21,7, 22,6. Hezky. To je slušný nos. 23,7, 24. Zase na mě to lidi kouká.
tebe, ale nebude přímo. A juu, teď to bylo hezký, tři blasky krásně šly do země. A byl druhý to hoře? Určitě, ale to, ta kamera tam, jestli tam není moc sluníčka, tak, ale tam myslím, že viděla to. Wow! Je, yeah, a ta, ten byl, tamhle probíhal takhle. Tak, pojďme rozhodně. Co? Ty to mám rozdole. Ty byš tam byl taky blesk. Fakt? Jo. Závod nebo přímo čárovej? Přímo blesk jsem. Fakt? Ne, jak byl tak daleko? Ježiš, to pak já vím. Wow, jo! Je! Yeah. Yeah. Já jsem ti říkal, že tam byl blesk. Tak, takže bys si měli takovou pozici kamery? Čokolád. Wow, teď to byl krásnej. Čárovej takový trojblesk, takový... Tak mi to neříkej. Tak se koukej. No, teď tam byl, a ty jsi neviděl. To jsi vymyslela. Ne, tam v sluníčku nahoře, jo, a ten tam určitě bude... Čárovej? Jo, takhle. A tam kamera nekouká. Y. Jo, to tam bude 100%. Tak. Ne, prší, pane bože, prší. To je blbý, já, hele, já nevím, když tak kryj kameru chvilku, no, jasně. Nebo tak, tak kouš se pod nás. Wow! Já jdu z kosmátrana. 7. Doufám, že do mě nepraští blesk. Já nevím, kdyby se to přiblížilo, tak musíme do auta. Já nevím, no tak. A to pokápalo do oka. Vzal si deštní, nevzávej. Počkej tady, jdeš. Ale ten přitahuje blesky, ten nevér. Začne... Tak chceš, aby ti smokl kameru? Jo! No, to jsem neviděla, super. Tak tam koukej, tam jsou blesky. No tak já, promiň, jsem ti šla chránit kameru. Dobrý, Jáško, neboj. No, se nebojím. Nebo, ne, myslím se. Já se tam nezavím, no. Je to krásně hřivý. Kupuješ mi pivo? Ne. Koukám na jich, mě by zajímalo, co se děje k našemu severu. Tak se tam dívej, já budu sledovat. No, já se koukám na jich. No, já. Je to lepší. Zavři na prštět do počítače ty. Ty tvoje steny jsou takový docela legrační někdy. Že? Ty tvoje steny, jo. Tak já jsem tam viděl jádro úplně, tady jižně od nás máme krásný blesk, je to strašně blesku. Máme tady jádro, Sleduj, já jsem posledem šli bouškovou reperovat. Sleduj druhou stranu. Bouškový reper. Mě prší do boty. Jo, ty tam byl hezký, ty tam byl hezký, ale... Ne, a... možná vlevo byl čárovej. Jo, tam byly dva. Dva, jo? Já mám děravý boty a mě tam... Kapu. Tak jdeš do auta. No. A nebo jo. Ne, a nebo jo. A hlídej, kdyby byly blízko blesky, kdyby jsi viděla. Ty se šlíš. No. Teď byl hezký. Čárovej tam byl teď. Čárovej v mraku. No. Mezimračnej. Je, záblesk. Mračnej a teď byl jeden záblesk. Ty tam byl hezký záblesk, ale už tam jsou záblesky, tak už nejsou vidět, tam se rozpršelo. Tak počkej, skládej to. Tak počkej, tak já to hodem dám. Záblesk. Jo, tam byl. Zrovna jsem se ho začal. No. Tak na severu bych řekl, to spíš slávne. Kolko natáčí, aspoň záblesk ještě. Jo, ten tam teď mám. Byl tam záblesk, jo? Jo, blesk. No takhle se na mě znám všechno. Blesk čarovej? Jo. Fakt, kam? Takže jo, no kam, já nevím. Do země nebo mezimračnej? Ježiš, já nevím. To jsi nevšiml. Ty byl jen záblesk, nebyl tady v tom záblesk? Nevím. 9 stupňů, ochladilo se. Ty jsi neviděl blesk, to jsme viděli z toho lesa. Nějaký... Jo, tak jsem viděla záblesk. Jo, záblesk, jo. Jo, co to asi řekl. Tak? Jo. Tam z toho. Mezi... Čaroj? Záblesk.
vzduchu, tady to neprošlo. Wow! Ty brďo. Viděla jsi ho? Samozřejmě jsem. Ty, ten byl úplně... Wow. Ty, já bych udělal hned pozorovací místo, co nejdřív. No, kdybych bývala spala, tak z tebe dostanu infarkt. To je kdyby, že by jsi spala a že by viděla takovýhle ples. Tady už to je lepší. Já. Ale teď kolikrát už se mi to stalo, že jsem spala a ty... Wow. Jo. Ale výhled. Tak se... Západ. Wow! Yeah. Ten byl kousek. Aspoň jsem kousek od té boušky. Stáhně od něho kousek. No. Už to uslyšíme takhle za jízdem. No, asi náhle. Já to pak možná to vzal i... Wow, wow, tady byl někde, ty byl kousek od nás blesk. Poslouchej, poslouchej. Nevím, to jestli šel do země, ale... Mhm. Wow. Yeah. Jdeme k západu. A já bych chtěl teď možná... Wow! Yeah. A taky fialy to bleská přijde, ne? Ne, do prčic. Hele, třeba tak bude výhled zrovna u toho vlaku. Ono je to možná dobře, že to je vlak. Jediná bouřka v Čechách. Je, to je zápas. Konečně nějaká lokálka. Takhle bez byl. Jo, kde, kde? Nevím, nad námo bych řekl. Jim. Wow! Ho, ho. To byl před náma? Nevím, nebyl nad náma někde. Že je to nad náma? No, tady vlevo, hele, tady je úplně nulová viditelnost, vidíš to? No vidím. Teď bylo směr, slyšel? Jo, slyšel. Hele, já už mám trošku trasu naplánovanou, máme dobrý směr, pojedeme, no, budeme posadovat zetelům na záda, se mu podíváme a pak uděláme korpanč. Takže to uděláme? Korpanč, do jádra. Aha. Po záporu se vyjasně, teď mohla vidět duha nějaká hezká. Ještě, to bylo dvělo korun. Hele, tam... Ta duha, to byla tak krásná, tam malinká ta duha, ale to je jiný tím, ale... Wow! Někdo byl blesk, jo. My jsme kousek od jádra, tady je jádro. Armíčný kilák. Nemusíme být těsně ne, my jsme pod bleskovým jádrem. Ne, nejsme v troubovým, ale jsme v bleskovým jádru. Wow, záblesk, to bylo před náma, ale zase se nezdá. Mně se zdá, že to nad náma, prostě ty blesky, to bylo mezi vrašně nad můžeme teda zastavit klidně, ale já bych hledal ty kloupy, když tam jsou kloupy, tak to... Hele, ta duha, je to hezky z toho pole. Teď ji uvidíme. Tam bude poklad někde prej. Jo, tak jdeme najít poklad. A ne bouřku. Hele, tam je konec tý duhy. To je kouzek, já tak ten konec duhu našel tak rukou. No teď kdyby tady zas vlak, tak by je klepla penta. Kdyby se nevlak dojeli. Ne, on jel na druhou stranu. Jo, on jel vlastně na druhou. No. Wow, to je blíž vlast. My jsme moc blízko tý boušky na pozorování čárovek. Wow, to je ždímačka. No, prší na mě, prší. Kroupy žádný zatím. Já ti dám již ždímačku. To je úplně jak již ždíma nad náma. Ta duha tady před náma. No, přímo před náma. Ta duha vede na kapotu, já ji vidím na kapotě, jak si. Tak? Úplně nebo takhle při nasilně jsem si, jak teď už nájde čtyři s tím, ale jak nás svítí, tak to bylo vidět třeba. Tak už tě, máte záplavy tady. Záplavy. No, třeba palí se voda posledně si krásně. Možná se nevede někam nějaký slep. Na nějaký převod zase. Pouze, ty ta voda jak tady chrčí všude. No a co teď? Ale... Je, to máš zkoumá. Já se jenom juknu. Do majky to mohou hodit. To je doprava. Doprava. Kde se to dělá to auto, tam stojí? Pojede. Tak zvuká na navigaci a telefony. Jo, aha. Třeba to je jak nějaký bouřka, šli? No, nevím. Wow, čaroj! Nějaký, já nevím, že šel do země, ale to je vpravo byl. Ten šel asi do země. Je, ten byl kousek od nás. No, takže to já jsem tady viděl, ten šel tady vpravo, někam našel do země. Já ho taky viděl. Teda ne celý, ale... Jo, to je jiný zaguch, asi se nevím. Teď se táčíme víc na východ, ale je to jediná možnost. Jak úplně s náma jde ta duha, to je krásný. No, to je super. To a tady jak je silná krása. No. Jak hodně prostě je to silný. Ono to svítí sluníčko, takže... Kdyby jsme počkali, jo, jsou tady zelené. Kdyby tam nebyly kloupy, tak jsme nám pozorovali, asi kloupy. Šikrista. Ne, tak musím nějak po té silnici, tak už jenom blbě. Tady je nějaká polnička, tady tak. Blesk! Proč bloudíme zrovna v takovýhle dění, když už tak aspoň někdy je výlet? Protože všechno zní pro něco dobrý, takže my si počkáme... Na kroupy. Na kroupy. Přesně tak. Ona nám to nakonec zvíjde, takže ty kroupy se dostanou k nám. Tak je to. A pak se blesk!
to jsem vůbec neviděl. Kousek od nás, ten byl vpravo, já jsem ho taky neviděl, ale byl hodně silný, musel být vpravo, někde kousek od nás. Kdyby se měl něco ještě zlepšit, tak by se měli vyjet z lesa. Nějakou planinu dělat to tam. Víš, že je z lesa. No, pán Bůh mě asi vyslyšel. No, ale jedeme do dalšího. Ode mě nic. No, stop, pane, stop. Tady to, vidíte se, co to, vidíte se, já? Co to je? Jsme základna. Nebo co to je? Ale co to je tam takový ten vejčů, jo? No právě, ale já vůbec taky nevím, to je strašně nízká základna. A nebo se to kouří ze se, jo? Tak dneska je 2. května, čas je 19.54, teplota 7,5 stupně. Tyjo, to je skoro sněhová teplota. Krásná duha vlevo, dvojduha. Možná je trochu tři vidím. A máme úplně super boušku, úplně krásná květnová bouška. Postupuje krásně pomalinku, jsou v ní dokonce na jižní části kroupy. Já zatím chci vidět kroupy, ale uvidím, možná budeme pozorovat krásný blesky, je to prostě úplně... Takhle se dneska představovalo, že to bude, když to vyjde, hodně dobře. Mlýnov, tyjo, a tam se vidět tři duhy normálně, to je doleva. Já mu věřím, aspoň se podíváme na duhu krásnou. To je změna počasí, z takových slidáků jako sluníčko. To se nelíbí, to bude změna počasí, jo. Taky zase vidím, že to je na kousek před sebe na pole. No, to je kouknou ruku, abych něco na to přijel. Jsi kouká, ale mě to nebolí. A je to super. To je blbá silnice. A to hlavně plný louží. Bylo více, to je ono. No tady máme kroupy velký kousek. Hle, ta duha. Já vidím levou část duhy, pravou část duhy. Je, takhle. A já vidím dvě duhy. Vlastně to máme čtyři, tam jsme každou. Dvě a dvě duhy. No, super. To, dej tam zatím, mám to tady, nepotřebujeme. Ty jsi na nich, já to blbě. Ty jste otočil, za mnou nic nejde. Je, teď mám blesky, blesky. To byl krásný blesk. Mezi mračák nějaký. Než ty kroupy? Už nejvá úplně. Jsme 5 kiláků od těch. Ono už to zase postupí, když tam dojedeme, že to bylo z 50, to už je 10 minut, ale... Jakmile tam budeme, tak prostě na východ, tam musíme v tom být. A na jich taky vidím výpaly hezký. Uvidíme, co to bude dělat dál, no. Ona tady, já věřím, že teď trochu zeslábla bleskově, co se týče bleskové aktivity. To byl záblesk, viď? Ale jsou všechno záblesky, žádný čárovní. Jo, to je hezky, to jsou dvě duhy normálně, z toho udělat fotku takhle, tak aspoň záběr, když už. Nádherná, krásný zářivý barvy má, no, ta na druhou stranu. Úplně, super. Mám výhodu, že je to přede mnou zvednou a že je rychle, vím, kde je voda, kde je. Ale kde jsme? Zdemyslice. Říkám jak kdo a jak čím. A jak čím. A čím třeba myslím já? To nechtějí ani vědět. Hele, ta duha! Já ji vidím. Ale jak je teď úplně barevná? Počkej, jestli je to. Jsi to bouškaři to před náma? To je panoráma. Ale nejsou to bouškaři? Tohle? Já nevím, ale... Tak ty víš, jaký mají auto, nebo? A když to asi ne, oni mají jiný. Jako nevím, ale tak asi. Jako mohli by to být. Na bouškaři teda docela kalej, že se mluví taky jsou na bouškce. Protože jedu na boušku, jedu rychle a mají takový velký auto. Tyjo, to je vlastně nádherný. Ten nádherný z těch stromů, jak to vysvítá ta duha. No. Wow, blesk někde. Před náma, jakoby trošičku vpravo. Tam takhle před, no.
A věřím, že byla vlhká. Spíš za oblesk. Jo, ale ta duha, to je úplně černá duha od zapadajícího slunce. Nádherná. To je super, úplně vysilný déšť a slabý slunce. Vyzváří to takovou krásnou. Něco cítím. Jo. Když to ty? Ne. Ať je tam deštivýho. Plesk! Lásko, potřebuji, prosím, podívej se teď na radar, kde to je. Blovice! No právě, my jsme v nich teď, tak. A na co, na radar, nebo na co, že? Na, můžeš ten malinký radar, dej normálně dopředu, jestli to půjde nějak. A to, a... Ale pojedeme. Já bych jel normálně na jich tady, furt na jich, protože ty blesky jsou tam před náma, já to vidím. To je nádherný ta doba. Hergot. Počkej, kam oni jedou? Doleva, tak já půjdu taky asi tam. No buď to smrdí, buď tady smrdí fakt nějaký. A ty něco cítíš? Jo, takový divný. Tak já budu uvidím, aby se mi větrá, nebo tvoje smrdět ještě víc. Lásk! Ale potřebuji nějaký detailní, abych viděl, kde to je. A kroupy taky by mě docela zajímaly. Ale co furt nějak kroupa máš? Ty oni jsou to fakt bouřkaři. To auto jede na bouřku, že nese jak my. Ještě rychlej. No byl zápas? Nevím. Ty je tak krásná. Mezi Nepomukem a Blovicema prostě přesně. A ne, takže Nepomuku si teda víc na východ teda. Nebo na jich, nebo já nevím. No Nepomuk je na jich víc trošku. Máš to z 10? Z 18. Z 18. Nevím proč, ale snažím se prohlasovat, že doufám, že jsou bouřkaři, ale jestli to nejsou, tak taky jen ve blbě. Dostali už bouřkaři někdy pokutu za rychlost? Možná, že jo, ale oni byli nedávno imunní za vody, že třeba body, že jim nemohli sebrat. A teď už ne, že změnili zákon. Ty jo, nějak se ztratili. Říkám si, ty jo. Jsem si říkal, wow, hezký yeah. Blesk, krásný. Je, yeah, další záblesk. Jo, a jo. To super, blesk jsem to aktivní. Jo, jsem to oni. Ty, tak to bylo poprvé, co bych je potkal. Jo, záblesk. Tak tam je to aktivní, tam je to aktivní. A za mnou taky se někdo řídí proti bouřce, že veď. Hrvat, kam teď? Kam teď? Tam, asi. Hrvat, jo, dobrý, jedou tam, já se řídím podle nich hlavně. No počkej, jestli to nějaká dodávka, nějaký úplně, A se vyhrná asi úplně blbě. Po nějaký pizzaři. No. A díval jsi lásku na kroupe, je záblesk. Pozorování, anebo to, wow, ty byl blízko. Blesko. Aha, to jsem přesně říkal. No, ale to je krásný, je to aktivní. Ty nějak zpomalili, že by chtěli zastavit. A proč zastavovali to zase? Jo, to byl záblesk. 3P5, to asi nejsou bouřky. A blesky nejsou vidět čárový, takže? A jsme hlavně zatím, takže já bych furt jel. Ježišmarja, do prčí, já tam asi nemám. Jak to? Ne, nic jsem koukal zrovna na druhou stranu. Tak koukala, prosím teď na bouřku furt. No lidi, já jsem koukala na bouřku, ale záblesk další. Na druhou stranu. Těch bude ještě víc, nebo tě bude ještě víc. Ach jo, takový hezko. Poslouchej. To brdio. Jeď, prosím, jeď. Poslouchej. Já poslouchej. Ach, jsi nevěděla, kde to je, ale... No, tak... To se pokud takové na... Jo, to byl silný blesk. To byl silný blesk, jo. Teď mě zda... Nebo to nějak jdou pomalu. Třeba tady jsou bůžkaři a dívej se, proč je tak sleduju. Třeba ti ujížděli, protože si myslíš, že jsi nějaký atentátník. Tak já předjedu. Má předjet? Co? A to je ta útoučký moc, tam bych je předjel. Co jsi tady šéf? Tady jsem se vedl pormu. Tudel. Teď byl záblas. Jsi zavadil o nějaký pangate. No ještě jsme nepřišli okolo. No. Ano, mám... to byla děura. Wow, vlevo. Ale on šel i takhle před námi. Já vím, no, ale vlevo byl čárovej. Tady před mnou zafí. Jo, viděl jsi čárovej, tam jo. Tam končil, jakoby. Krásný, jo. Na silnice. A kohle jsem můžete? Je! Wow, takový ten nízký záblesky a silný, já nevím, co to znamená, ale člověk je většinou silný v houškách.
takový prostě úplně od země a tak kouká. Jasně, strašně. Prostě taky před námi. Já jsem to viděl. Prostě bouško rozjet, že se možná ani se rozjet. A co pak to nestačí, teď stačí, je silná hala. Já nevím, jak je silná, tak další bez. Aspoň takhle vydrží, já chci být už v tom jádru. Teď mají koupit. Kurná, svý. Ne, ne, ne! No pršic! No aspoň, že to není v lese. Jo, on projíždil zrovna, ale tady je vlak. No, opět se pojď bambu. On stojí snad. Jo, on to má nádraží asi. Jo, dobrý, on už projel, super. Wow, tam před náma, já jsem viděl zátes a jádro, tam jsem viděl jádro. Já úplně viděl jak takový úplně sloup, takový sloup vody. Vody a krup. Je, yeah, tam zase. Ty, jo. Srby. Vůbec nevím, kde jsme. Srbek přece. No to jo, ale jako... Jsme již nějak odpozně, no, ale nevím, třeba to jako podrož metálu a tak, ale... Tak to teda tvoje zeměpisný znalosti České republiky jsou dost chladný. Já jako vím, že tady rožmitá někde, ale nevím, jestli to je třeba... No v Srbech jsem přece. Jo, tyjo, tam se blízká. Jdeme. Jsi to úplně nadrženej. Tak takováhle bouška, tak... Wow. Ten mám? Jo. Super. Jsi já? Jo, šikulka, jsi moc šikulka. Šikulka. Dostanu kytekat. Šikulka. Mrzlinkový pohár. Jo. Dokonce. To je dobrý zamlsku. Wow. Já vždycky pozdět, že to čůra, to bude další nějaký prdy zaražený. Co fuck? Já nevím, já, mně se to taky líbí, ale kdybych dělal vždycky až dáš Já dnesky hrdo prošireme, tak to dá co nejvíc, abych prostě se dostal co nejblíž. Abys měl ledničku z babkala. Wow, vždycky to taky. Zajíc? Ne, to byl pomník. Ale to vypadalo jak bažant, já myslím, že tam stojí bažant. Já to úplně myslím, že to nějaký pták nebo něco. A to tam pomník. To chudák, jestli měl umřel, se nejde za druhou byl, jsem myslel, že... Wow! To je na jich od nás. To krásně růžový, to byl asi tak. Na jich od nás, na jich. Jak mi pokročují silnice všude. Mám jít do... Jož! Ten bys musíte. Tady jsou kroupy, kam mám jít? Já už jenom kam půjdu, pojedeme tady... Jo, hezky. Pojedeme tady, bych musel tak 5 dní nespát a... Ale... Wow. Jo, teď byl za barákem, krásně byl. Žmí. Na Floridě jsem jednu celou noc nespál. Wow. A pak jsem další noc až do 3 do ráno, ale už to vůbec nebyl ospalý. A... Ne! Co to je? Kam jedeš? Je, tak já musel... Tak to tu. Jsi škušťal. Tam jsem. To jasně to zvede do slepý, ty tak... Tak pojď jsi neotočil rovnou. No protože si myslím, že mě to tady nesmí. Ty, jak to byl hezky. Teď mě to vede někomu úplně jinou. Ne, to ne, vrátíme se radši. Ne, nechci, teď radši ztratím minutu, než abych... Je, to bylo další. Tak on je to tam hodně. Jo, já jsem na furt rovně. Teď jestli jsi spustil závory, tak... To by se půjde, já jsem radši tam budu přivolávat. To je vlevo, lásko. Tenhle záblesk, no, ty vlevo, tam se ty bleská nejvíc. Ale je vlevo. Čekaj, já se chci podívat. Je, teď byl krásný. Je, a tady na jich, Hargot. Já váhám. Čmelíny. Je. Čmelíny jde Praha. Jo. A Čmelíny, tam se bleská. Ne, Čmelíny je nějaká vesnice. Pak? To jsem tady teď přečetla. Je hezky, vlevo. Já bych to tady po té korpančnul, tak to vzal někam doprava. Korpančni to. Jo. Je. Aby se to celá svou představí, že... Podkatni to, nadkatni, prokatni. Podkatneme to, no. Mě by se taky zajímalo ty korpančnul. Korpančni to, nebo co? Korpančni to. Ne, ale viděla jsi to? Samozřejmě. Vím, že tornádo se dneska nečeká. Je. Co jsi říkal, možná tak nějaká trombička, ale... To jsi říkal, skoro na každém výjezdu. Hlavní, tady je jedna velká hlavní, a nevím, jestli už to je ona. No tady máš stopku, tady. Ne, tam je most. Tak jak se na ní dostat, ale? Tak co, jedeme na jich, nebo? To vůbec nevím. Já bych možná si jela spíš tam dolů, a že u té vesky. Když na to koukám, tak mám to ještě oddálený, proč to je stup, proč to je zavřený. Protože proč zkazím lidí, jsem nikdy slyšel. Zkazím. Ale ne, nevím, čím by to mohlo být. Jo, moc krásný. Čím
by tady byl nájezd na ní. Na to je most taky. Přijdeme. Juda! Ale on tady najezd nebude tady. Jo, to byl hezký, viděla jsi ho? Jo. Úplně. A je tam jo, jo, ten byl krásný. Jo, to byl krásný. To jsem potřeboval, takovouhle silnici bys mal. Jak by se dala takhle ta puška. Jsi relativně hezkým výhledem. No právě. A byl ještě tam na jeho východ, jo. Na to vidíš, že jsme nebyli na severu, ještě že jsme prostě... To jsme nějaký štěstí. Tam mám, kam to mám? Tady, viď? Wow. To je super celá, jak vidím ty blesky, taková ojedinělá, tak dlouho trvá a tak aktivní. Prosím, ať vydrží půl hodinky ještě, minimálně, klidně víc, takhle aktivní. Ty brděl. Když takhle zapni blesky, prosím. Tyjo, tak jedeme z dobletný. A nebo tady, hele. Dobře, za bouškou. 17, wow! Viděla jsi to? Jo, viděla. Ale takový hezký. A na koleno. Fuj, a... Wow, ten byl krásný. Snažím se jít dodat rychle, ale ne to tak, abych... Podle něj i mezi strmou a prosvítání byl... No jo, no, tady. Wow. Ten má. Ty brďo lásko, to je tak úspěšný lov tohle. Lov. Takový krásný blesků. To máme snad ještě víc, víc čarových blesků, než jsem měl, jak jsem vyjížděl v tom dubu. Kroupy, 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 zastav, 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 normálně zapni blikačky. Takhle ukraje? No zastav, stůj. Tam zajedeme k tomu, hele. Stůj, to je jedno, prostě zastav tady. Stůj už. No giga nejsou giga. Ne, ale taková vrstva, taková vrstva. Běž tě, Asko. No jde. Ty jo, ale co jich je? Pravítko. To nevím, kde máš pravítko, to je tvoje starost, to je jako pro mě. Ale krásně hřeje. Oni nejsou velký, ale jsou jich hodně. Ty mají tak půl centiáku, oni ne, možná. Jo, hele, teď jsem prošel hláský blask. Jo. Oni jsou malinký, oni... Teď říkám, že jsou malinkatý. Žádná tak celá půl 8. centiáku. No, žádná celá 8 má tohle. Žádná celá 3. Ty, ale taková vrstva, to jak v zimě. Jak vyčuva? Ty natáčej. No prčí, takový hezký blesk zase. Ale úplně přesně před náma. Kousíček. To je fakt tak nasněženo zimě. Hele, pofra, musíme jet. Jdeme, no. Dva krásný blesky, když jsem natáčela ty kroupy. Jsem prošvihla, no. Nádherný. Říkám, že jsem prošvihla. Tak to teda neží, holka, zlá holka, fuj je to. Já jsem ochladila, jsem nějaká teplota. No nízká. Já jsem si říkala, jestli to jsou kroupy. Jestli to jsou kroupy. Kroupy. Pojď prosím. Tě. Vystřel. Je. Wow. Tak. Ty 4,5 stupně? 4,5 stupně! Prosím tě, ty jsi žádná holka. 4,5. Jak je bílo. To je zimní krajina. Ty jo. Tady je to úplně schladila ta bouka. Wow! Ty krávo! Teda pardon! Wow! Cože? Ty krávo. Ježíš, to mi úplně uteklo trošku. Wow! To je hezky bouškař vždycky, že jsem viděl vždycky ty krávo. Taky. Jo. Já občas, ale nesnažím. Nebo co to? Jo, 4 stupně asi, že jako... Jo, námraza. Ledy. 4 stupně, ty blaho. To byl blesk. To by se neklouzalo, no. Tak 4 stupně to ještě není. Ta země přece už hřátá. To bílý úplně. To na tom tam to bylo úplně na... Já to vím, no. Tam bylo tak 5 centiáků grub na fotbaní. 17,5 odblatný, no. Tam možná trochu uteklo, jak jsme stáli, ale mi to vůbec nevadí. Máme. Tak máme kroupičky. Máme kroupičky úplně krásně změřený. Máme tohle boušku už mám změřenou snad ze všech možných úhlů stran. To je dobře, ne? To je jedna z nejlepších bouřek. To je jedna z nejlepších bouřek. Ta v Rakousku byla dobrá, pak ta tornádová a tady bude podle mě číslo 3. Ze všech bouřek. Pokud si to ještě nevylepší. Tak, máš bouřko, slyšíš? Přesně.
Můžeme číslo jedna, pokud bude... Jehle, Polanka. To je v Polance. Ne, to je kilometr od nás. A já jsem hledám galánky a dám štlenete. A já se hledám galánky. Tady už tady klub není. Tady už ne, no. Když jo, taky jsou v někde ještě trošku, taky, ale je to tam, tam to jsou úplně vyjeli do takové oblasti, tam prostě tam byla zima chvíli tam. A už jsi 4,5 stupně. 4,5, no, ty to stoupá, ale to kleslo bylo 8 a najednou 4,5, 4, teď to zase stoupá. Ty vody tady, hele. Jo, jo, blesk. Jo. Jo, blesk. Ale mám ho ten blesk, já jsem připnout kameru a budu chtít masáž ruky dneska od tebe. Neboj, namasíruji tě úplně celou. Jakmile bude po bouřkách, tak... No ne, v autě ne. Tě celou moc masírovat. Tak jo. Ne, to ne, to já bych chtěla spát, to já se neužiju zase, když jsem ho zaspal. Je to wow, je to úplně jedno, jediný, co si teď je sledovat tu bouřku. A kdyby jsi teď měla vybrat mezi pokračováním sledováním bouřky a ty víš čím, co bys vybral? No, teď, protože je pána bouřka, tak... Tak bouřku. Ale pak hned jak skončí, tak... Ne, to já si to byl čistě informativní. To nebyla žádná výzva nebo hec. Tak to jo. Mám dát nějaký jiný zase. Wow! To se asi nevím, jak mám dělat. Zase tady jsou kloupy. Zase tady. Takový kloup. Kloup. To je brně. Jenom začít ťufnout, no. Ťufnout. Když teda tady je signál, nevím. Jo, tady už je signál. Takový kloup. Wow. Je takový prostě aktivní. Wow. Yeah. Teď jsem neviděl možná čárovej, ale... Nad námi, ten byl přímo jakoby nad námi. Lnáře, už mě dal lnáří. Opět. Jo! Ty. Viděla jsi ho? Jo. Hezká, hezká. Mistra konicí. 37 kiláků. Ale... Wow. Jo, jo. Ta bouřka k jihu nejde zas tak, viď? Jo! Ty krásu! Wow. Tam to je. Tak byli s tou severní a tuhle tu nemají. Ale jo, ten byl krásně, viděl jsem. Jo, ten byl, ale nebyl čárový zase takový. Byl? Byl? Trošičku. Trošičku, jako by tam problém s tou čárovou. Trošičku, úplně byl. Jo. No, rozpršívá se, jo, hezký. Ježíš, teď jsem hodil toho pána, jak tam vázal tutu. Fakt? Yes, ale úplně totálně. Jaký starý, jo? Jo, co starý tam vázal něco u toho nákladě, jako tu upachtují. Já jsem ho neviděl ani, já jsem mu... A tak tam byla hlavně louží, že jo? Už jsem neviděl tu louží. To bylo louží. Jo, jo, ty je brďo. Jo, ten byl kousek od nás. To, akorát škoda, jo, to tam je určitě, ale je tam ve strome. Jo, krásu! Tebe úplně vše jsou oblou. Máš tam? No já mám před sebou na mýho kameru, takže nevím, ale... Ten začínal úplně tam. Začínal tam, rozkočil tady a šel až doleva. To byl úplně a čárovej. Já chvilku byl jako v mrazích, ale byl i tam místama vidět. Přemýšlel, jak tam už to postupuje. Ty jsi viděl, kolik výpočtu se ti odehrává v mojí hlavě. Výpočtu! A nejspíš všechny jsou špatný. Nebo všechny, ne, ale... Já přemýšlím, jako to všechno může ovlivnit postup té bouřky, jak on se bude vyvíjet. Tak... Jo. Jste úplně i, ale ten nebyl čárovej. Já jsem neviděl. Nebyl jenom střená. Na jižní, takže... Dívej. No, takže Strakonice asi. 5,5 stupně, no, furt je zima. To už začalo chumelit. No. Vůbec bych se nedivil. To může stát, když takhle bouřka silná. Yeah. Ty kráso! Poslouchej. Slyšíš to? Slyším. Já to slyším. Pouká. Myslím, jak jsem jezdil sám ten den. Wow. Teď mi to bolí. Wow. Ty brdě, škoda, že jsme měli tu benzínku před sebou. Ale možná, že ho tam máš, jo? Hezky. Čekaj.
jsem. Tak po video. Jo, tak natáčíme? No. Tak je 2. května, 20.58, myslím, nebo 9, nevím, pořádně. 8. Teplota 6 stupňů. Máme úplně krásnou bouřku, já bych ji zařadil jako bouřka číslo 3, kterou jsme byli chytli v Čechách. Nevím, protože... No, buď je vpravo nebo vlevo. Jo, jo, má super směr. Láska, jde přímo na ní. Tohle vypadá i na nový vývin, tak jsou to opravdu dneska nějakou nízko, takový slaboučký, tak my tady máme strašně silný střih větru, tady bylo večeru, 11 hodin večer, tady bylo 40 na vteřinu střih větru, tak sice už nebude tolik věc stavit, ale... Takže to nějaký tornádo. Ne, tornádo, ale kroupy třeba. To bys asi neviděli. Jako super, celá už teď ne, ale to je malá šance, ale kroupy, upíte nějaký, trošku nálezky, ty. No prostě blesky hezky nějaký, máme už je hodně, ale... Jo. To je kroupy, jako vrstva kroupy. No, jako takový bílo, asi to úplně lék, že to být sucho a nejednou to. Sucho? No, jako myslím, jako, že jako žadky. To tam bylo takový rychlej hodně, rychlej a blízko, no. Mrazí. A rozhodně jsem udělal dobře, že jsem jel na písek, no. A v tom dělíku, jak je to vždycky hodně. To jo, no. To se zase rozjíždí, něco vzniká, tam někde na tom jižním konci bouřky se vyvíjí nový jádro. Co dělá ta voda, že vznikne ten blesk? No, teorie je, že tam je třeník v tom roku, ale tohle teorie asi není správná, protože ty energie je to daleko víc, než vody, kterou má ta bouřka vůbec, jako která napoští nebo která jako to pokoří, aby pokud... To brděl, to byla dílovej blesk. Vloj! Draku. Dílovej. Aha, čumí vlevo. Pravo od nás. To bylo zemní, co? No, já nevím, jo, byl, no. Vlastně tady jde na 6,5 stupně. Jdeme na Strakonice, ale pokud to byla obočka nějaká dobrá. A ty byl zase přes námi? Jo, před námi. To fakt nevím, tak pojedu. Jo, ale ty byl krásný, vyzmačný. Tak, jsme ve Strakonicích. Teď. Wow. Ty byl záblesk, ale tam nebyl čárovej. Má tak půlku Strakonic za sebou. Jo, je tam taky čárovej, takový úplně mezimračný čárovej jsem viděl. Všimla jsi to? Jo. Jo? Šikulka. Potím. Jo. Mně se líbí, jak vidíš všechny blesky. Wow. Tyjo, a ten se přímo dívá do kamery, ten je luxus. Jo. Wow. Co ti bude poslechnout ještě? Jo, tam byl čárovej. Mhm. Myslíš, že tam bude? A teď má úplně jinou barvu, ty byla no, spíš do bílá. Do bílá, veď, to je silný, předtím byl takový žlutý, už jakoby slabší. Ne, růžový byl právě. Růžový, no. A růžový byl i ze začátku, když ta bouřka, veď, prvé po šátním stádiu. A to bylo možná i tím, že byl osvícený tím způsobem. A takhle bílý to mají sílu, když jsou modrý, tak jsou modrá barva jako nejvyšší teplota. Já jsem ty zelený kroupy viděl, nebo jaký to bylo. To je sklup, no. Teda, blesky. Wow. Ty brdě, wow. Viděl jsem, tam jo. Šel takhle úplně do země. Úplně do země a tady z něho šel ten. No, takhle vpravo šel nejřil přes oblohu a pak se zatočil. A vpravo šel do země, mám pocit. Hezký, ale... Ty brdě, já jsem prskla z toho. Ty jo, doufám, že jí nevyskartoval tenhle blesk. Ten byl hrozně dlouhatánský. Ten byl úplně, tady bylo několik, ten byl vzadu, vepředu, ještě takhle skrz, ten byl, no to schválně, pak já se udělám fotku, nebo se udělám na zpomalení video, ale ten byl, když jsem byl daleko, furt nehřím, teď žijím. To je tak 5 kiláků od nás. Je to jak obrázek kočky, to je ta zatáčka. Jo. Hlavní dvě přední nožičky a ocel se. Žmí, to je krásně žmí. Od Němy 22 kilometrů. A to byl fakt dlouhý, to byl úplně z jihu šel až na sever, ten to bral celý. To máme, že... To je krása. To se nějak rozjíždí. Wow. Motorum se. Já mám zvolit počítat. Skočit se. Teď poslouchej.
To je, když se vysypali bedny. Pláte? To hromu? No. Ty dřevěný, jako no, takový... plastový na tvrdu. No. A nejčastější zvuky, takový ten, jako když vohneš plech, takový ten velký. Jo, takový velký plech, takový tam. No, přesně. Kdyby se sama jezdila na Floridě hodně na bouřky, tak uvidíš takový písek. Jo. Lásko, mě se to tak líbí, jak se to takhle zase rozjíždíte. Vždycky, jak to úplně vždycky chtěl nic na nic, říkám, je to nějak slavné. Tak spát puste, lehte, ty prostě učem. Jo, takhle to se mě pravo. A možná je vlavo, já nevím. Umytě učkatá, vůně učkatá. Já se nepodívám na to, ale nespoň. Pojďte šel zprava. Já ne, mě přijde, že přišel úplně odečí. My jsme už blízko toho, jak takhle prošli, jak jsme vyjádru, ale nejhorší někde uděláme zastávku. Takže já vyběhnu, koupím. Jo, vpravo, vpravo teda, viděla jsi ho, počítej úplně, zjistím, ten vlevo asi nebude na kamery. Ne, to ne. Ale jsme tam před náma. Odkud to bylo? To bylo vpravo. Jo, to bylo to. Ten byl kousek od nás. No kousek, viděl jsi ho? Poslouk, já jsem Zapomněl jsem. Blesky, to bylo jako vedne, to bylo blesk za bleskem, furt. No, noc to přišlo, jo? Noce, no. To se bude celá možná taky. Prostě blesk za bleskem, ale to bylo jako vedne, ty blesky, jo. Obrovský a rány. Jo. A teď brečeli děti, že se báli, to se vymali. Tak my jsme tam běhali, protože se stanou, dostanou. A chudinky wow, byly úplně vyděšený hrozně. No. Já jsem teda hrozně bála, že spadne nějaký, víš to, nějaký strom, no, no, tak to vidíte, takhle teď vlastně víš to. Ty jo, bylo teď všechno se nachovali krytí bůračky. Jo, no. Já jsem z pátky krať, já se v tom tričku úplně promočená. Jo, já jsem čekal, že měla jsem mohla jít do auta. A to taky takový pocit, že u bůračky se tak nachovejt, ne? Ale jako pocit, já nevím, to přijatlý divný, prostě sedět v autě tam. No právě, když tam toho tolik děje, tak to nemůže... To jsou normálně kulový bůračky, jo. To ne, jako kulovej většinou byl pozorovaný po celém čáru, jen zase mě upozí. Já jsem možná viděl taky něco takový, co mluvit kvůli vlast na tvoře, že... No tak je... Blázu. To je brzo. Tamhle do čárovi do země. Taky tam? Jo. Vleva taky šel do země. Až mi chvíli. Tak to bylo možná blíž než před náma. Ježíši Krista. To vůbec víme. Ještě jsem měl otevřený okýzo. Já mě bude vědět. Ty se blázen. Ale na mě nebo jste základu, ale to základu dole. To je to skládat. Bylo před náma tenhle. Ta blohy tady. Ta blohy, hned projekt mám troufy? Tady vůbec není tady mluvá většinou z toho. Já to je vidět, ale když prosím tím tady. Hele, možná jo. Malinký troufy. Možná se odpíjej, ale dva, nevím. A úplně malinký. Není to velký, jako to je víš, tak já ho prostě ten zátový. Ty auta tady pojedou. Rozpíštů, hlavně mnoho. To jsem si jo. Je, potřeš jo? Jo? Ty jo, cítí mě. A jsem malý. Skáču do auta, hele. Koukám se, jak to skáču, a? No, tady. No, jsou malý, tak to bude jen na to, že si tě povedá, ale. No, ten malý, tak to má tak 3 mm. Ježiš, prosím, dozadu. Jo, dozadu. Jo, dozadu. Tak sníh? Mě to přijde jak sníh? Kolik je stupňů? Tady 6. A tak tady byla úplně taková na ty cedulitku naletná jak sníh. Jak sníhová hodna úplně. No, je těsně vody. No to jo, ale... Dobře, jenom se... A to jsou asi kloupy, ale... To jsou obrovský kapky. No a stoupu, ale... Na tom skle, to vypadá, že sníh to úplně, ale to já jsem to postupně, ale... Když je na postupně. Jako já bych se nedíval, kdyby to bylo sníh lásko. No, tak já nic neříkám. Ale možná je sníh, a teď se podíváme. Jako spíš asi to kloupy, ale...
není někde rozsvačila? Wow, hezky. Jsem se otočila do zadu a upasili. Jo. To si ho rád. Nebyl tam ten vlzdy? To byl vzadu, jo. Kde takhle, tam levou? No. Jo. A by to nebylo tady nikdy, co? Aby nám to... To je producent kru, ty bláho. To skáče v nějaký silnice, to je úžasný ty kruhy. Taky to je co 5 stupňů. Slavne to, slavne to. Jsme z toho vyjeli, jakoby. Malinko jenom, no. To mu nic neslavení. Aby se tomu neumili zase nějak, třeba nebo tak. Jdeme jeho západu a blesku to před náma, odtečel. Takže to za náma. Tak? Tak ne, nezastavíme a nepočkáme na jeden, aby se to zorientovali. A nebo radar, prostě radar. Jo, ale ne, to nestáváme radar, když jsme tady to. Ne, jo. A teď jsme před náma. No. Jako já myslím, že ona být na jihu a na východě té bouřky, že jako ti nic nestrasně, protože ta bouřka koupu nepadaj, 6 stupňů, jak se oteplilo, 6 stupňů. No možná jsem tam, ale to, ono, hledy ve stresu nebo. Že bej, ta bouřka většinou se vidí, že ti to spíš chybu. Ježiši, ne. To. Mám to tady. 6 a půl. Že? 6 a půl. Hezky. To je kravel. Kroupy, já si to kroupy. Tak. Jestli teď někde jedou, tak se radím.
Já to zesládlo maličko. Máky loka, máme. Máš ho? Nešel, prošel do země, máš to dál? No, na dále si soupeř rovně. Jo. A nevadí, ale ten hrasník asi máš, viď? Jo, to je vzduch. Viď? To je čerstvo. To je tak postupně. Ty bláho. My jsme už docela vepředu, teď bude tam bez blízko nás. Když se z toho vyjedeme, tak já bych klidně udělal pozorovací stanoviště. To má kolik? Nemáš tady pravítko? Ne, pravilo. Mám tady. No. Tak se dělá vrstvo na štěrači. Jo, tady je vrstvo možná na zemi. Já to zatáhnu, že? To. Ne, za štěrači vlastně dělá vrstvo. Hezky. Tady, jo, jo. Tady ti říkám, co se dělá. No, jak je kvar na veru? Počkej, já tam... Ale ono, ono to kaje, to je takový sněho, jdu odpíš. Ty přívaly tady. Ty jo, ty zase nějaký nebo no. No a tak kluci nějakou má i minimálně. Možná i některý bude něco víc. Tady bude dvě vrstva, než tady autech a všude víš to? Možná. No co ty kluci tady dělá vrstva, děkuji, že tady napadá i kouště. Můj zase nějaký blesk hezky. No ono je to hodně déšť, ten to ta je, ale dostal se někdo na přední stranu, když vyjdeš, není to, když jsou jenom kolupy, tak když tam dá poraj takhle, tak nevíš si to. Vydal jsem, že poraj trošku nejde krouty, ne? To je takový celkově kusí trochu. My tomu ujíždíme člověče, já bych dělal tomu ujíždíme. Kroupy. Víš, já nevím, ale podej nás. My jako se tam jsou kroupy, ale kroupy mi nekroupy víc. A obrovský kapky, podej. No, tak jsme na přední straně. Vyjíždíme z toho člověče. Teď budeme z toho vyjedeme, tak budeme pozorovat. Nebo já nevím, to, možná, že to nevyjíždíme, ale zdá se mi to, aby se to vyjíždíme. Jak myslím, že je za to postupné? Moc ne, jako postup to svůj máte, jo, ale... Tak, 50 kilo... To je brdělo. Ten tam určitě je. Ty krás, to byl blízko, úplně mrtvé blízko. Ty brdělo. Hezky. My se začínáme pařit toutíčku nějaká od větry. Já dám to, trošku přidám teplotu. Jo, klidně, to můžu ti klidně přidat. Myslíš, že bude dobře vidět na ty kamerách? Jako přímo ten jako ples, ten to ne, nebo záblesku, určitě. Vy když to vidíš moc to, já musím dělat něco podle čas. No. Vpravo, ty tam máš nás kousit, ta si koukala, šikulka. Ježi. Jo, to bylo úplně vpravo. Vlevo, vlevo, vlevo. To bylo vlevo. A na té linii je několik jader, proto to bylo předtím hodně na jihu je to nejsilnější, ale je to i na severu. Hele, ty jsi se koupil? Co? Malinko jsou, viď? Já bych udělal nějaký pozorovat, na nějakým kopečku.
Odkud šel ten blesk? Nad náma, to bylo prostě nad náma. A. Já nevidím ty blesky, já vidím prostě záblesky. Ale já bych radši vyjel z deště, než budu teď ještě, než budu něco pozorovat. Ty máš ráda, viď? Udějce, jo, má. Říkala, že jsi tam nějak. Ty brže, prčicky, že jsem tu kameru nevěšala. Odkud to šlo? Ty kole, to co jsem viděl. O, vpravo! To mám, přede mnou to byl čárovej klas, krásně. Herkotku na sever. Lepší ještě před Budějovice a pak doprava, jo? Tyjo, ten mám. Hele, tady máme asi nejvíc, takže ještě se koukáme. Pojedeme teďka, hele, odkud jsi šel tamhle? Ten byl vzdát, ten byl za náma, dál. Tam? Vlevo? Jo. To je Šumava. Ne, to bych řekla, že to spíš jako někde tím přišel pro jeho, tak někde z toho běžte, nebo tak. Nebo tak. Vpravo, lásku, tady jsou gigantický blesky, kusek od nás. Taky tě miluji, ale můžu tam vzít okýnko. Já, promiň. Pravo. Tak je pravo. Jo, to musím se dostat nejaký vnější. Wow. Je ideální. Pravo byl někde. Boka, tady je zámek. Jo, to byl krásný čárovej. A kam šel do země někde? Tam, do země. Pravo do levaše. Hluboká, v životě jsem nebyla na hluboký, já jsem tady v noci někdy na bouřkách. Tak už byl na takových místech, kde jsem byl jakoby jenom na bouřkách. Oh, wow, to bylo trochu vlevo, tenhle. Tak povídej, čtvrtá kazeta. Čtvrtá kazeta asi no, je čtvrtýho, druhýho, pátý. 7,5 stupně, 22.03, oh, wow, a pro nás je moc krásnou bouřku, fakt úžasnou úplně. Jsme hluboký nad Vltavou, což je asi krásný. Přes 2 hodiny určitě asi vyhodí. Ty bouřce. No. 22.21, 6,5 stupně a ta hlavní bouřka ta zeslábla a ty jsme viděli ještě jeden blesk na jejich odsud, tak budeme pozorovat. Škoda, že prší a tohle by se dobře pozorovalo zvenku. Tam byl vpravo blesk, ale úplně. Co bys, hele. Tyjo, tam se nemají. Tyjo, tam se mi nevyskal. Ten. Tyjo, tady byl. Je, takový blesky.